Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vedení číslo 934 linky R10 dopravce České dráhy ze stanice Trutnov hlavní nádraží s příjezdem 7 hodin 42 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vedení číslo 948 linky R10 dopravce České dráhy ze stanice Hradec Králové hlavní nádraží s příjezdem v 10 hodin 42 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vedení číslo 948 linky R10 dopravce České dráhy ze stanice Hradec Králové hlavní nádraží s příjezdem v 10 hodin 42 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vedení číslo 948 linky R10 dopravce České dráhy ze stanice Hradec Králové hlavní nádraží s příjezdem v 10 hodin 42 minut bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Prosím pozor, vedení číslo 948 linky R10 dopravce České dráhy ze stanice Hradec Králové hlavní nádraží s příjezdem v 10 hodin 42 minut z důvodu technické závady na vlaku nejede.